Zdravím všechny své věrné posluchače. Ve svém blogu jsem napsal, že jsem happy. Některým to třeba chviličku trvalo, než přišli na to, proč jsem happy, ale došlo jim to. Happy jsem byl proto, protože mi v pátek sundávali rovnátka. Ve středu mi sundávali rovnátka. Takže teďka vypadám v podstatě takhle. Téměř krásný chr. No, to asi nebyl moc hezký pohled, ale zase mám krásný hezký chrup, bez žádných drátů, bez žádných drátů. K tomu se ještě dneska dostaneme. Tohle. Tak. Tohle jsem rok a půl nosil v puse. Může to vypadat hrozně, že vám to tady takhle ukazuju, ale je to pravda. Na tomhle to ještě bylo upevněné, to jsem měl na zadní stoličce, na sedmičce, ne, na šestce. A tak to bylo upevněné, ti, co měli rovnátka kdy, tak nemusím jim nic na co vysvětlovat. Ti, co ne, tak to zkuste. Co se týče dál, dostal jsem za 15 stovek, plus ještě asi něco dostanou z toho, z mého pojištění. Dostal jsem rovnátka na spodek, nasazovací, které teďka mám 1 měsíc nosit v kuse. Snažím se to nosit co nejvíc to jde. Mluví se s tím totiž strašně špatně. Když vám to dám, já nosím i navrch rovnátka. A co taky už jenom nasazovací, já jsem nikdy nechtěl navrch, fixační. Tohle jsou navrch nasazovací. Tak, když to porovnáte s těmadlem, tak je v nich zásadní rozdíl ten, že jedni jsou navrch, jeden na spodek, ale mě se mi na spodek, takže vím, o čem mluvím. Tady nám chybí tyhle výstupky a potom to není dále spojeno s tou, tady to jenom takhle vystupuje, tady to jenom takhle vystupuje a není to spojeno s tím celým systémem, čili mi to nějak nestahuje. Tyhle rovnátka vůbec téměř nebolí. Bolí akorát to, že se mi v podstatě sami pohybujou, a z toho důvodu nosím taky, protože se mi uvolňují teďka ty zuby, jak tam nemám ty fixační, a aby se zafixovaly a zpevnila zpátky ta dáseň a ty zuby a ty všechny blbosti, co tam jsou, tak musím to nosit. Když si to nasadím, tak mluvím docela jakž takž, ale jakmile trošku šišlám, ale jde hlavně o to, že co je dětině, hlavně to, co musí rozkmitat ten jazyk, když musím rozkmitat ten jazyk, tak prostě holt tam ten plast zavazí. Takže to by bylo k tomu, jinak když si nasadím ty vrchní, tak asi tady takhle mě vidí maximálně Tomáš a rodiče, takže buďte rádi, že tohle vůbec vidíte. A když si ještě nasadím ty vrchní, tak mluvím velmi směšně. No co už. Ale tak, co bychom neudělali pro zdravý chrup. Já si snažím mluvit hezky, abyste mi rozuměli, ono to nejde. Takže já si teďka sundám ty rovnátka, jo? Takže momentík. Tak. A teď spodek. A nějak samozřejmě teďka bych šel do koupelní, umyl to, nebo jako trošku hygieny dodržujeme. Nějak tohle mají kapsička, do které to dávám. Kdyby se někoho zajímá, proč je růžová, tak nevybíral jsem si ji teď, ale vybíral jsem si ji ke svým prvním rovnátkům, čili který jsem měl asi ve 4., v 5. třídě, jsem měl už první rovnátka. Takže už tehdy jsem si vybral růžovou rybičku. Uzna se nezapře. Takže to by bylo tak. Ještě jsem samozřejmě dostal, protože mi dělala otisky na ty spodní rovnátka, jsem dostal své zuby. Takže takhle vypadají moje spodní zuby. Divným tím zrcadlovým efektem. Takže tak. Jo, takže
Jo. Takže tak. To by bylo všechno pro dnešek. Pokusím se sehnat nějakou kameru a zkusím se domluvit s kámoškou, že bychom nějak se sehráli, něco namluvili, něco nakecali a udělali nějaký takovej něco takového prostě. Uvidíme. Nechte se překvapit. Snad jsem trošku vám ukázal, co u mě nového. Jinak už se těším hlavně v sobotu, bude diskotéka v Brně, na které bude hrát můj miláček. Snad nám to tam vyjde, no, uvidíme. A tak. Takže to by bylo vše. Jo, a ještě chci si udělat nějaký designový prvek ke svým videům, ke svým podcastům, aby prostě každý se na ně mohl, když to začne, tak by to prostě jako začalo nějakým stejným heblátkem, nějakým videem, nějakou animací. Takže o to se snad pokusím, pokud by měl někdo nápad, jak a co udělat, nějakou animaci, grafiku, jsem přístupný k všemu, nechám si poradit, můžete mi třeba i něco udělat, kdybyste byli hodní. Jinak děkuji, že se konečně ozval někdo na to, že reaguje na to, že nějaký podněty mi dává, beru ho za slovo, pokusím se tu jeho reportáž, co bych chtěl, tak se pokusím zprostředkovat, co nejdříve to půjde. Všechno jenom prostě podmíněno mým časem. Takže jsem velmi rád, že hlavně YouTube mi ozval se přes YouTube, takže jsem velmi rád, že vůbec mě teda někdo poslouchá a že mě někdo bere vážně. Klidně další v tom můžete pokračovat. A tak, jsem moc ukecanej, už je to hodně dlouhý. Mějte se krásně, dobrou noc, držte mi zítra palce, nebo tak prostě, já to napíšu do blogu, protože to napíšeme z češtiny, no, to jsem se neučil, ale tak, mějte se krásně.